V tuzemských kostelech vrcholí velikonoční vigílie, tak jako právě teď u svaté Anny ve Zlechově na Uhersko-Hradišťsku. Součástí obřadu, který by se měl odehrávat až po západu slunce, je například zapálení velikonoční svíce neboli paškálu. Po třídenní pauze také začnou vyzvánět zvony. To vše předchází největšímu duchovnímu svátku. Zítra je Boží hod velikonoční.